Ďalším vozom bude Ford Fiesta, na ktorej nám hlavne predstavujú na Filip Kašpar. Ono to hraje taky, že když na to dá kytel, že tak ono to hraje míň, ale hraje se to ještě. Tady se mu to líbilo, jak to byla puštěná hudba do toho. Prostě pijánko, to není hudba. To není hudba. To není hudba.